jsme přemýšleli dlouho, co bychom pro člověka, který pro tuhle kulturu udělá nejvíc, a co bychom pro něj umysleli a jak bychom mu poděkovali. Můžete dořešit? Ano, s Mirkem právě to bylo té Jankovce, když jsme bojovali, že to je něco, co jsme další byla, tak jsme podali jednu hezký a tak dále. Já musím říct, že podobným, řekněme, hovoru, jako by to ten u nás dělám pracovní. Takže vím, jaká je to strašná práce, kliká jsou určitě nervy, má spoustu času a dělá to všechno pro nás. Myslím si, že záleží na nějaká tady atmosféra. A my jsme přemýšleli nad tím, jak Petrovi poděkovat, protože samozřejmě tohle nevnímám jako čistě komerční túru, kterou dělá snad pro peníze, pro výdělek, myslím si, že v žádném případě. A s náma, pokud mě domluvili, že při tomhle večeru dneska bychom nějak poděkovat, tak jsme vymysleli takový původně jsme chtěli něco pro jiného, ale český průmysl trochu kolabuje v tomto směru, tak jsme pak postupovali dál, postupně došli jsme k něčemu, co by mělo být také typické. Ne? Prosím, převlékni se za paní banánou.